No tak zahájíme, čau Venco, jsi připravený? No, trošku. No tak to je dobře. Tak, dobrý den, já jsem připravený, akorát nevím, kde to spustíme. No, tak asi tady někde. Aby nás viděli na obou stranách, pár mě taky napadlo. Tak dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, já vás srdečně vítám na vernisáži fotografií Karla Kestnera. Karla Kestnera známe hlavně jako specialistu na historii hornictví, na Malodoly, na Rakovnicku a Plánech, a proto nás to jednou překvapilo, když nám přinesl ukázat své fotografie z Hmyzí říše. A ta fotografie je velice úžasné a jak on píše, focené kompaktem v režimu automat. Je to opravdu velice úžasná práce a můžeme tady vidět různé druhy z Hmyzí říše a kromě toho, že jsou to moc pěkné fotky, tak to bude i zároveň taková výuková záležitost i pro děti, které se sem budou podívat. No a já už mu předávám slovo. Tak. Já vám děkuju. Tak se teda omlouvám, že si to sám natáčím, ale já jsem neseznal lidi. Tak prosím vás, já budu extrémně krátké. Všechno souvisí se vším, to, co teď spadlo a málem rozbilo expozici, tak je síťka na motivy, kterou jsem vyrůstal. Tak jsem vzal jenom, abyste věděli, jak to asi vypadá. Já bych mohl ukázat potom zájemcům, jak to vlastně funguje. Si přehodím kameru do druhé ruky, jenom abyste měli představu. Tak ten motýlkář takhle běhá, takhle to chytá, a když už chytí toho motýla, tak si musí takhle přehodit tu síťku a ten chudák se třepotá tady a tady odsaď do ty entomologové vyndavají. Tak já si můžu snímat, jestli chceš. Co? Můžeš mi snímat, to bys byl hodnej. To zapně, jo? No máš to furt zaplý a švenkuj s tím normálně a tohle z toho. Druhý způsob používání tady té sítě je takzvané smíkání. A to je na takovou tu havič, což je na koncích trávy. A to se takovýmhle způsobem naráží do té trávy, až se teda sebere celá ta luka, pak se to takhle přehodí a pak si teda ten domov jde podívat, co vlastně vůbec sebral, kolikrát je teda překvapený, co se tam všechno mezi těma klíšťatama a jinýma podporákama hemří. Takže s tím jsem vyrůstal, já jsem původně v mládí sbíral brouky, pak jsem k tomu přidal ještě nějaký jiný hmyz, pak se oči zhoršily, takže už se to nedalo preparovat, takže jsem zůstal jenom toho focení. Fotil jsem dlouho, začínal jsem fotit na chemický materiály, ještě na Zenit E a na praktiku a tak dále, ale nebylo to ono, bylo to drahý a vždycky se člověk těšil, že z toho něco vyleze, pak to vyvolalo, ono tam skoro nic nebylo. Po nějaké době ta technika šla dopředu, objevily se kompakty, já jsem ty kompakty nějakou dobu ignoroval, pak jsem teda zjistil, že ten kompakt není až tak úplně špatný. Začal jsem fotit ty brouky, které mě vždycky zajímaly, a od takového toho běžného práskání mě dělí akorát to teda, že často teda tuším nebo vím, co fotím a kam za tím mám blést a jestli je na té domácí rostlině ten brouk nebo ne. K focení bych vám řekl ještě následující, tam jsem determinovaný teda rodině, a to tak, že když jsem tady připravoval tady tu výstavu, tak jsem to tam takhle v rohu lepil, vezla jsem nějaká paní a říkala, bude tady ta výstava toho Karla Kestnera, se rozlídla a říkala, už to sundáváte, že jo? Já nesundáváme, to je stejný jméno. To je stejný jméno, otec je portrétní fotograf, já teda fotím všechno, vyndal jsem teda akorát ty brouky a vyndal jsem je proto, že jsem teda začínal být chápaný jako odborník na historii uhelního hornictví. O tom jsem se taky dostal jako slepen houslim, ale tohle to byla ta původnější. Tak. Jinak mezi náma teda vítám mýho bývalého učitele českého jazyka, kterýmu se omlouvám za ty popisky, ty výrazy jako tudlensto a tento nons a tak dále, tak to je kvůli němu.
To patří k věci. Já vím, že mě chceš provokovat. Je to vtipný. Já jsem se u toho smál, nevím jak vy, ale mě to celkem bavilo. Teď jsem si vlastně uvědomil, že jsem, když jsem poskytoval materiály do nějakou tu mini propagaci tady ty akce, tak jsem tam napsal, že to je teda oslava Ondřeje Sekory. Ondřej Sekora byl asi člověk, který mě k těm broukům nebo k tomu hmyzu vlastně úplně dostal, protože to byla knížka Ferdy Mravence a Brouk Pytlík a jiné záležitosti, které dneska už děti neznají, tak to byly knížky, které mě provázely celým dětstvím a možná díky jemu jsem měl potom ten pravný vliv těm šestinohým podchorákům, na kterým se většinou být odpásal. Takže ten Ondřej Sekora je vlastně to, že já vždycky za tím rukem vidím spíš nějakého toho jako tu osobnost lidskou, než toho Rubůjka, který vlastně... Pane, mé ouško zblízka. Tak to bylo k tomu. Jo. Pak bych vás ještě teda upozornil, že teda Barkult je tamhle, je tam bílý víno, nějaký věcky, který pekla moje máma, který taky děkuju, pak je. Tamhle je, to je naučená u nás, když mu vždycky dělali něco na ty vernisáže. A pak, aby jsme vzpomenuli důstojně toho Ondřeje Sekoru, tak jsem požádal svého přítele Mího Kinkala, aby nám tady předvedl autorský čtení. Autorský čtení to by to musel napsat. Ale tam bude tak vysoký podíl vlastní vložený invence do toho. Já myslím, že tak dramatický to nebude. Autorský čtení, já si potom od tebe převezmu tohle, ten, abych to natočil, takže tam bude výsek z Ondřeje Sekory, potom ještě další můj kamarád. A teď se musím něčemu přiznat. Já jsem na vás připravoval boudu a domluvil jsem se s kamarádem, že tady zahraje slepýho hudce. My jsme dokonce připravený brejle, já se tady picnu takhle, že tady bude dělat slepýho muzikanta a bude tady zpívat nějaký písničky, ale pak jsem ztratil odvahu, takže to tady realizovat nebudu. A třetí kulturní vložka, tady bude moje dcera, která přednese pár opovážlivých básniček, ne jejich, teda přesprostí. Zahraješ nám toho slepýho, původně jsme, já jsem se tady přiznal, že to měl na vás nahrát, teda jako jo, že je slepý muzikant, ale to je vždycky potřeba, jo, umělec z Prahy přijel, jsi z Prahy. Mám přes židli? Dobrá. Máš tam ještě něco, takhle, aby si viděl na Davy, co teďka, jako jo. Jinak bych chtěl pozdravit další delegaci z Prahy, pana Pavlíka, zástupce ředitele firmy Hornbach a jeho ženu, co nám dělá docházku, takže. Poděkujeme Vendovi, umělci z Prahy. Naučil jsi z toho Musorského, jak jsi mi sliboval? Co? Sválně? Ne. Zvládni ještě jednou, máš dva pokusy. Dobře, no, tak to jsme netrénovali, tohleto. Takže Ondřej Sekora, knížka Ferdy Mravence. Tak my vám přiblížíme trošku textem, to, co tady je na těch panelech. Tak se ta stať jmenuje hezká, se jmenuje
Jak se to panu Zlatohlávkovi v rádiu nepovedlo. Tribuna, postavená z nového, dosud volnícího dřeva, byla už úplně obsazena a ještě venku stály ve frontě. Panečku, tam bylo nějaké krásy. Zlaté mušky, brousci s červenými, modrými, fialovými fráčky, mandelinky se strakatými putíčky, paní včela opudrovaná celá žlutým pilem a ovšem také peruška. Měla zvláštní loži. Nahoře byla uzavřená kabina pro Zlatohlávka chválně známého rozhlasového hlasatele. Ten to dával do rádia. Cucal právě větrové cukrátko, aby měl dobrý hlas. Dole se tlačili obyčejní brouci, umazaní, uprášení, červy a žížaly a na prostranství uprostřed byla veliká lavice, skoro stůl, pokrytý velkou plachtou až k zemi. To bylo popraviště. V obecenstvu to najednou zašumělo. Ohlíželi se, zase vystupovali na špičky a volali. Už ho vedou! Perda šel bledý jako stěna a za ním roháč s důkladnou rákoskou. Před lavicí se Ferda zarazil, když tam uviděl stát své známé kovaříčky. Podíval se jim s údivem do očí, ale kovaříci nic, jako by Ferdu neznali, jen tak pomrkávali, jako by jim něco spadlo do oka. Tak hybaj na lavici, pobídl roháč Ferdu. Ferda musel lehnout na lavici a kovaříci ho k ní přivazovali, aby se tomu při těch 25 tak neházel. Vše připraveno? Vše připraveno, odpověděli kovaříci a přistoupili si popodál do pozoru. Jeden z nich ještě se sklonil v lavici a co si tam zašeptal, nikdo to však nespozoroval. Ale teď poslouchejme, co přitom vykládal do rádia reportér Zlatohlávek. Haló, haló, právě bere statný roháč pěknou rákosku. Je to pořádný chlapík a nechtěl bych od něho držet ani jednu ránu, natož 25. Pozor, pozor, roháč se právě připravil k první ráně a rozkošná beruška právě vytahuje kapesník, aby se vysmrkala. Pozor, pozor, roháč právě, vykřikl hlasatel a umkl na chvíli. Z rádia bylo slyšet jen praskání, křik, zmatené hučení a teprve za chvíli se ozval znovu Zlatohlávkův hlas. Promiňte, vážení posluchači, mé odlučení, stalo se totiž něco úžasného a ještě dosud se z toho nemohu zpamatovat. Když se roháč rozehnal kráně a rákoska už jen tak, že nedopadla, vzepíjala se celá lavice i s odsouzeným Ferdou mravencem a odletěl pryč. Ze spodu jsme zahlédli, že pod lavicí asi byla připravena kobylka, celá zelená a za ní a ta nám teď utekla i s Ferdou. Dole pode mnou je strašlivá panika. Katovi pomocníci, kovaříci se totiž ve zmatku, zamotali tak roháči pod nohy, že ten místo, aby švihl rákosku po Ferdovi, švihl po berušce a důkladně ji předával. Vedle seděl jeden prskavec a ten se tak polekal, že bum! Slyšel jste tu ránu? Vystřelil berušce přímo do obličeje. Berušku teď vzali potápnici pod ramena a letí s ní do rybníka, aby jej honem tu škaredou voňavku omyli. Beruška křičí, že se nechce koupat a prskavec naříká, že prý to udělal nerad, že nechtěl. Špinaví a umazaní brouci dole křičí, že chtějí zpátky vstupné, ačkoliv žádné neplatili. Žížela volá, že prý od někoho dostala plechy. Právě se začal prát několik chrobáků a už porazili. Víc už nebylo slyšet z rádia nic. Asi někdo přetrhl Zlatohlávkovi drát. Tak, já bych poděkoval za autorské skoročtení. Teďko bych požádal teda dcerku, aby přednesla pár přiblblejch rýmovaček. Zkus to pomalu, prosím tě, s přednesem. Co? Seifert. Seifert, prosím vás, poslední období, jak jsme to říkali, Koprolálí trpěl. Koprolálí trpěl, tak potom málo známá sbírka, můžeš zkusit. To neodolatelná touha mluvit prostě, jo. Autem v lese. Běží srna z příkopu, že vás všechny pokopu. Podívej, tu holotu, pokope nám kapotu.
běží z lesa jelen, za ním hajný melen. Pohled je to pro bohy, oba mají parohy. Proto slíbil jsi mi, že to vždycky vodili zvukově. Máš tam něco? Paráda. Kdo uteče, přežije. Máme rádi zvířata. Zvířata. Přestože jsou placata. Akorát ne chrt. Když s úsměvem na líci, opouštějí krajnici, čeká je tam smrt. Smrt. Entomologická. Na palouk přilez brouk, jménem Petřík. Plazí se pro klobouk, co fouk mu tam větřík. Jo, na palouku, tam je brouku, naserou ti do klobouku. Byla tako prolálie, no. Guado. Lesem letí ptáček, ptáček plný zraček. Až mu sedne na větvičku, začne je hned stáčet. Stočí je do ruličky, nadělá z nich kuličky. Že jim není rovno, prostě hrozný hovno. Že mi posral čelní sklo, se teď i k vám doneslo. Na té naší úrovni hlučí stádo slonů. A já jsem sem nechtěla. A mně se to tu nelíbí. Já už musím domů. Tím jsme se vyčerpali kulturně, prosím vás. Jako. Takže pití je vzadu, kdo může, bude pít alkoholický, kdo nemůže, bude pít nealkoholický. Pod fotkama jsou doprovodné texty a tohle všechno, víc toho nemám. Já vám děkuji, že jste přišli.